Sei pas vedle pasky, pičo. Jedu takhle tábořit Škodou sto na Oravu. Spěchám, proto riskuji, projíždím přes Moravu. Řádí tam to strašidlo, vystupuje z bážin, žere hlavně pražáky, jmenuje se Jožin. Jožin z bážin, močálem se blíží, Jožin z bážin. Tohle je Lukovo auto. Tak kde seš, Luko? Tamhle seš. Tak jo, jdem na to. Neměl bych se moc přibližovat, Luka se mě nesmí všimnout. Jedeš rod po silnici, jedeš rod do hodního, druhý šrot a chce ho předjeti. Jenže ten první šrot nechce lehce kůži dát a začne motor svůj mocně turovat. Ježišmarja vole, to jsou nervy, ty pičo. Neřešitelný problém, hoši. Do piče! To není normální, kurva! Hoči, já jedu do piče s tadyma!